to, čo teraz riešime na Únii, alebo čo ja, tak ako čím sa zaoberám a čo by som chcel dotiahnuť, to je to, že chceli by sme vyvesiť na stránky Ellen G. White Estate, teda na oficiálne stránky Inštitútu Ellen Whiteovej, knihy v češtine a slovenčine, ktoré máme preložené. Je to na dobrej ceste. Dnes som dostal e-mail od brata Thompsona z inštitútu z Ellen G. White Estate, ktorej akože nás už akoby priamo nabádajú k tomu, aby sme v určitých formátoch tie knihy poslali. A v Bibli je jeden příběh člověka, který tohleto použil, který to udělal. On potřeboval někoho vystopovat. A tak ne, že on sám by šel stopovat, ale on si k tomu zjednal lidi a ty šli stopovat. A vystopovali jednoho důležitého člověka, on s ním potřeboval mít schůzku. Nedalo mu to a potřeboval s ním mít schůzku. No jo, jenomže to nebylo jen tak, to byl vážený člověk. A vy znáte ten příběh, kde pochopíte, kam mířím, to byl vážený člověk a on se nechtěl jen tak na veřejnosti s ním setkat. A tak se ho nechal vystopovat a byl to Nikodem. A tak Nikodem se vydal v noci, ač ráno, budeme vyprávět noční příběh, se vydal v noci za člověkem, kterého se nechal vystopovat. Trošku přesmykneme do té dnešní doby, do dopisu Laodikejské církve. Tak tam vlastně to taky máme napsáno, že Ježíš nám radí, abychom u něho nakoupili bílý šat, aby nebylo vidět naši nahotu. Takže víme, že to roucho si nemůžeme sami obléci a ani si nemůžeme sami koupit, protože jednoduše nemáme za co. Nikdo z nás není dost dobrý. A přesto je to spolupráce, protože Pán Ježíš to roucho nabízí. A já strašně se moutím nad tím, když desítky lidí, se kterými se setkávám, do té nabídky kopne. Tak to je vždycky smutný. Pojďme na pondělní téma. Nepřinášejte zbytečné oběti. Máme tady první kapitolu Izajáše od 11. do 15. verše. Čemu mi je množství vašich obětních hodů, praví Hospodin. Přesytil jsem se zápalných obětí beranů i tuku vykrmených dobyčat. Nemám zájem o krev bíčků, beránku a kozlů. Že se mi chodíte ukazovat. To je zajímavá větace. Že se mi vůbec chodíte ukazovat. Kdo po vás chce, abyste šlapali po dlažbách nebo kobercích ve sboře církve Adventistů 7. dne? Nepřinášejte už šálebné obětní dary. Kdo ví, jak si propočítáváme naše desátky, když je platíme. Kouř kadidla, vaše modlitby mi jsou ohavnosti. I novoluní dny odpočinku a svolaná shromáždění, ničemnost a slavnostní shromáždění to nemohu vystát. Aj o spôsobe, ako prišiel k tomu svojmu majetku. A on tam hovorí, ak som niekoho oklamal, áno? A určite tých oklamaných ľudí bolo viac. A ďalšou iróniou, skôr než sa k tomu za chvíľu dostaneme, je to, že slovo Zacheus znamená čistý. Áno? A tak si predstavte, že tu máme Zacheák, jeho meno znamená čistý a možno práve to, že práve Zacheus má takéto meno, tak vyvoláva v tých ľuďoch takú ako iróniu, áno? Potom to druhé, kto chce vidieť Ježiša, tak sa nesmie skrývať, ale mal by výjsť von, áno? Niekedy aj bežať dopredu, ako sme čítali. Pobehol dopredu, áno? Bežal, vyvinul určitú energiu, aby ten dav predbehol, alebo dostal sa na iné miesto. A to tretie, že ten, kto chce vidieť Ježiša, kto sa chce stretnúť s Ježišom, tak musí byť pripravený na to, že bude čeliť posmechu. Že sa musí zrieknúť spoločenských noriem, zvyklostí a častokrát aj svojho ctihodného postavenia. Áno? Že kto chce vidieť Ježiša, tak musí s tým počítať. Máme tam momentálně 10 biblických nebo misijních pracovníků v terénu. Pracují 4 dny ve Zlíně, 1 den ve Vsetíně. Musím přiznat, že jsem byl trošku skeptický, že zvládneme obejít celý Zlín dům od domu.
byl jsem opravdu skeptický, protože Zlín není malé město a vy z vás, kteří víte, jak vypadá Zlín, tak je to taková velmi dlouhá nudle. A není tam málo sídlišť a málo obyvatel. 16 přednášek plus životní příběh Radima. První přednáška začíná 22.7. Bude to probíhat každý den, kromě čtvrtka a neděle. Dnešného našeho, by som povedala, toho stretnutia a našej prezentácie. Je to školenie, ktoré som robila v našej skupinke. Takže to nie je omyl, áno. Ale predtým sa zoznámime a trošku ukážeme, že ako to vyzerá v našom podaní. No, hlavný režisér je Pán Boh. Takže my len tak sa snažíme mu fušovať do remesla. Pracujeme vyslovene systémom vzťahov, odporúčaní, žiadne profesie a podobné záležitosti, to nefunguje. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Strong when I am on your shoulders.